A tady je šance na únik, Dvořáček v samostatném výpadu. A tohle bude trestné střílení, ano. David Dvořáček faulovaný a rozhodčí zdvihl obě ruce nad hlavu, tam je Skřížil, což značí jediné. Mladá Boleslav bude mít výhodu trestného vstřílení. No, z těch opakovaných záběrů to tedy vypadá na mikrofaul, řekl bych. ...26.41 oznámen čas a na ledovou plochu naskočil Lantoši. Autor 6 branek v téhle sezóně. Proti němu reprezentační gólman Aleš Steska. Lantoši nabral kotouč, bere to lehce zprava. Lantoši krásně si vychutnal z testu, našel skulinku u té tyčky, mezi tyčkou a betonem byl prostor tak přesně na kotouče, řekl bych. A Lantoši mu tenhle blafák vyšel náramně, mladá Boleslav znovu ve vedení.